vážení spoluobčané. Pohřešuje se 14-letá Michaela Sikorová. Projekt Pustina svým způsobem vznikl, řekla bych, skoro na zakázku, protože o projektu jsme začali mluvit v momentu, kdy jsme měli svou úspěšnou premiéru našeho třídílného dramatu Hořící keř, který napsal Štěpán Hulík. Nám bylo jasné, že se Štěpánem chceme psát nebo pokračovat ve spolupráci dál. Pustina vznikla strašně dlouhou dobu, protože jsme ji psali přes 3 roky. A my jsme mnohokrát ten seriál přepisovali a dlouho na něm pracovali. Tak to považuji vlastně za nejtěžší období. Tak Pustina byla vlastně jako prvním projektem HBO Europe, který vlastně simultánně byl, no, téměř simultánně byl premiérován na všech HBO Europe teritoriích. Tak je to byl pro nás jednak jako úspěch. Bylo jasné, že ten projekt vzniká pro celou HBO Europe. Navíc teďka bude i uveden HBO US, což zase jako první originální produkce HBO Europe. A vlastně byl poměrně úspěšný, i co se týče festivalové účasti. Svoji mezinárodní premiéru měl na festivalu v Torontu. Vlastně jsme se toho i trošku báli, protože jsme nevěděli, jestli ten příběh na zahraničního diváka bude fungovat, protože to zahraniční divák vnímá skrze titulky. Nicméně jsme zjistili, že diváci se smějou tam, kde se mají smát, bojí se tam, kde se mají bát, že to prostě pro mezinárodního diváka funguje, takže z toho hlediska pro mě to uvedení v Torontu tím, že bylo první, bylo asi nejdůležitější. Já si myslím, že Pustina je jedinečná a neřekla bych, že pouze v lokálním měřítku tou mírou nasazení, kterou jsme tomu seriálu věnovali. Jednak ve fázi přípravy, ale i volbou dalších tvůrců, volbou režisérů, toho, na co jsme se soustředili. Myslím si, že to je o kvalitě, ale hlavně zejména o tom, kolik jako času jste tomu ochoten věnovat. V budoucnosti se diváci můžou těšit na další původní tvorbu HBO, tudíž nikoli formátovou nebo na žádnou nebo adaptaci formátu. Od té se teďka odkláníme a soustředíme se pouze na původní vlastní věci. A jak doufám, tak v blízké budoucnosti budeme moct oznámit další projekt.